Jenom teď natáčí. Teď natáčí. Teď natáčí. Jo, vole. Teď tam je na sanáp. Tak ještě jednou. Ještě jednou. A dneska stal řidičák. Dneska jsem ho dostal. Pojď si, Pepo. Dneska už jsem ho dostal. Zítra už jsem doma. On nemá plát vrše, potom dal do 15 a já mám to vršel. Tady je Chánov, spojí se. Gangster. Lavičku musí zaplatit a potom. Lavička po něm roce. Ale tady to udělám, ne? Víš, že to má to budu mít a po něm roce co za to. Ale to dneska vyjeď všechno, víš jak? Všechno na kameru, víš co? Jasně. Zítra jede Pridíra. Dneska řidičňák. Co je, Bubí? Čau, Sumec! Radku! Jo. Tak to dělej, furt. Jej, vole. Dejte, tancuj. Počkej. Cigánsky? Dajte. No, to je krásno. Mysza we